Ty věři. Kde jsi to našla? Tam. Tady máš to tolik na sklep. Viděli byste to s svým poukazem do Apple? Ne, fakt nemáš žádný nápad? Asi, co by myslí. Pátek 10 večer, šampáňo, tady drinky, koktejly, mrkvovej fresh, slevy. A vy tady asi vidíte, že nepoužívám kartičky, ale že tady mám iPad, má úžasný Retina display, více než milion pixelů, víc než u vaší HD televize. Výdrž baterie je neuvěřitelných 10 hodin, což je dost šťávy na filmový maraton, třeba na let do Ameriky, nebo na celý týden dojíždění do práce, nebo třeba do školy, ideálně při fyzice. To tam otevří, to je úplně jistá věc. A proč o tom mluvím? Protože tuto šikovnou hračku a mnoho dalších si můžete pořídit právě tady, ve Zlatém jablku i se slevou, slyšíte? Se slevou díky Nightshoppingu, a to v prodejně iTouch, jak už jsem říkal, iTouch Apple Premium Wrestler.